Zdeňková hnutí pro Prahu 11, já jsem se trošku ztratila, jsme v diskuzi tedy k tomu bodu. Ještě stále jsme v diskuzi. Jsme v diskuzi, ještě ne, ano, ale až doběhne diskuze, pak bude pauza a pak bude už jenom k usnesení a hlasování. Dobře, takže můžu hovořit. Tě. Fajn. Já jsem jenom chtěla říct ty mé úvahy v řádných příspěvcích předtím. Jako je to šité horkou jehlou, já jsem velmi překvapená z toho, jak tady najednou tři strany na koaličním formátu jsou najednou v takové krásné shodě a že o tak důležitém rozhodnutí a takhle důležitém usnesení se to tady jako nakreslí během zastupitelstva. Dva měsíce od toho usnesení bylo téměř ticho ze strany rady ohledně toho, jak se to bude dál jako vyvíjet. Ještě před pár dny byly náznaky, že vlastně se vůbec neví, co se s tím bude dělat a najednou prostě odcházíme. Není vůbec řešen pozemek, není vůbec řešeno, co bude s tím úvěrem, v kterém městská část ručí. A říkejte si tomu jakkoliv jinak, ale ručí. Takže já se budu opakovat asi po třetí už v tomto bodě, ale na mě to dělá dojem připravené akce, kdy městská část posloužila pouze proto, aby ručila na úvěr, aby do toho nasypala ty základní peníze, aby se rozjela stavba a aby to potom prostě převzali soukromníci. Tudíž celá ta komedie o tom, jak to bude městská část mít pod tím kontrolu, jak budeme veřejně bruslit a takový, to prostě bude všechno pryč. A ten odpor k tomu, prověřit nějaké další varianty, tomu této úvaze prostě pouze nahrává. Varianta obráceného gardu se tady nepřipouští a já si opravdu přiznám se osobně od jara lámu hlavu, co v tom může být a myslím si, že je to toto. Prostě připravené zprivatizování toho projektu, kdy městská část posloužila pouze proto, aby se to rozjelo, protože bez městské části by se nikdy ta stavba nezahájila. Nebyl by úvěr, nebyly by peníze, nebylo by vůbec nic. Takže já jsem tady teďka vidím před sebou protinávrh. Sedek je Horák dohnal. Koalice, no, tak co na to říct. A příští měsíc tady budeme mít Sandru nasalámovanou, protože možná je to ten velký politický obchod, ale se za Sandru. Děkuji. Já děkuji, abych sice na to rád reagoval, ale bohužel mám vyčerpány příspěvky. Takže technickou má pan Vašíček, prosím, Roberte, máš slovo. Ano, Robert Vašíček, klub My, co tu žijeme, takže technicky vidím v tom protinávrhu, že je tam konkrétní věc, že aby městská část získala alespoň těch 40 milionů korun, tedy prostředky, které do toho vložila, ale já fakticky informuju, že se nejedná o správnou formulaci, protože my jsme do toho vložili ještě pronájem pozemku na těch 20 let, takže to je další 20-40 milionů. Takže to tam musí být uvedeno taky. To se musí prostě započítat a ten, kdo to bude kupovat, tam musí zaplatit tu cenu toho pronajatého pozemku. Jako já jsem mluvil, Roberto, tohle není technická. Buď dej protinávrh tomu usnesení, a nebo prostě vyjádři svůj názor hlasováním. Jo. Já si nemyslím, že máš pravdu, ale to je asi tak všechno, co můžu říct. Řádný příspěvek, pan místostarosta Lepš, Jakub, máš slovo. Tak i když my nejsme zmiňováni, protože pod tím návrhem dneska, co tady zazněl náš klub, není, tak já se stejně musím ohradit, protože řeknu jednoduše, tady se v září něco odhlasovalo za pomocí hlasů HPP a teď se HPP diví. My jsme proto nehlasovali, my jsme chtěli, aby městská část si udržela právo veta v tom projektu. 50% není kontrola, je to právo veta. Jestli jsou dva spolumajitelé, každý má 50%, tak je to právo veta. My jsme to tady deklarovali, deklarujeme to veřejně, říkáme to dneska. To byl preferovaný náš postup. Je připravený úvěr, my jsme pro něj s Piráty hlasovali v radě, nebo ne pro něj, ale pro to podpůrné prohlášení a my jsme chtěli, aby městská část tam zůstala. Vy, HPP, jste odhlasovali, že se má z toho projektu odejít a teď nám tady říkáte, včetně říkáte čtyři kluby nebo tři kluby, Piráti taky hlasovali v radě pro podporu toho úvěru, pro to, aby městská část tam zůstala a my jsme tady najednou obviňováni, že tady jsme připravili nějaký super masterplán, jak z toho odejít, my jsme z toho odcházet nechtěli. Takže jenom vás vyzývám, když tak teda navrhněte revokaci toho usnesení, pro které jste vy sami HPP hlasovali, my a Piráti jsme pro ně nehlasovali.
Já děkuji panu místostarostu Lepšovi. Přihlášený je Jiří Štyler, jen tak mimochodem je to pátý příspěvek, takže budeme muset hlasovat o tom, že dostanete slovo, ale mezi tím ještě jsem přehlédl, omlouvám se, já jsem to nepostřelil vzadu, že pan Přenosil chtěl reagovat, respektive odpovědět na dotaz, který tady zazněl. Takže pokud chcete odpovědět na to, co tady zaznělo, prosím, máte slovo. No, děkuji, já jsem se tady přesunul k mikrofonu, já bych jenom reagoval na pana zastupitele Vašíčka. Není pravda, že městská část někam vložila svůj pozemek. Nejedná se zaprvé o pronájem, jedná se o právo stavby a společnost AR Delta za to právo stavby platí ročně takzvaný stavební plat. Takže jenom upřesňuju, není tam jako, že by městská část dala zadarmo někam svůj pozemek nebo za korunu, jak tady zmiňoval. Je tam stavební plat, ta smlouva je normálně dohledatelná v registru smluv, platí už docela dlouho a celou dobu společnost AR Delta platí tady tento stavební plat. Děkuju. Já děkuji a zaznamenal jsem pátý příspěvek pana Štera, proto bych chtěl dát procedurálně hlasovat, promiňte, zda mu umožníme vystoupit. Prosím o hlasování. Pro, 2 proti, 1 se zdržel, nehlasovalo 20. Je mi líto, pane kolego, ale nemáte slovo. Poprosil bych, jestli je někdo další v diskuzi. Tak to jsme teď hlasovali. Technická, Robert Vašíček, ale poprosím, aby to byla opravdu technická. Ano, technická nebo svých faktická. Právo stavby rovná se využití. To není, promiň, Robert, omlouvám se, tohle není ani faktická, ani technická, to je komentář. Poprosím Jiřího Štylera. Technická. Štyler, upřesňující technická na pana Lepše. Právo veta jsme měli doteďka a máme ho furt. A jak vidíte, ta 50% polovina si tam dělá, co chce, což vám můžou potvrdit. Pane kolega, já se omlouvám, ale to je taky komentář. Nezlobte se. Nezlobte se, to je fakt taky komentář. Tohle nejde, jinak tady budeme do 7 do rána. Pan kolega Jaroš, máte slovo v řádném příspěvku. Děkuji. Ještě navážu na to, co tady říkala už před několika hodinami kolegyně Zelenková. My se tady budeme rozhodovat o tom, kde nemáme jako přesné podklady, co se týče toho, na co bylo čerpáno těch 40 milionů korun, jestli už jsou vyčerpány nebo ne. Chtěl bych slyšet od někoho z vás, zda můžete vyloučit tu situaci, že by v rámci třeba nějakých víceprací ještě před čerpáním úvěru přišla třeba stavební firma s tím, že těch 40 milionů nebo to, co tam bylo dosud prostavěno, nestačilo a že společnost AR Delta, tedy i z poloviny městská část, bude muset něco doplatit ještě předtím, než vůbec bude jednáno o tom prodeji. Děkuji. Já na tohle nejsem schopen odpovědět a nevím, jestli tady je někdo, kdo to dokáže. Jestli by pan kolega Přenosil chtěl na toto nějak reagovat, děkuji. Já se omlouvám, já jsem ten dotaz úplně nepochopil a nevím, jestli je přímo na mě, tak jestli může pan kolega trošku jako dovysvětlit, jak to myslel, omlouvám se. Poprosím pana kolegu Jaroše, jestli to můžete zpřesnit, ten dotaz. Dobře. Ty peníze, které tam byly dosud prostavěny, pocházejí tedy z části i z prostředků, které poskytla městská část, nebo magistrát poskytl městské části a městská část je vložila do společného projektu. My, jak už tady bylo mnohokrát řečeno, nevíme, co všechno, kolik peněz bylo doposud prostavěno. Samozřejmě je to na základě projektu a tak, ale jde o to, jestli v případě, že už bylo prostavěno těch 40 milionů, které poskytla městská část, tak jestli tam nehrozí, že bude si stavební firma nárokovat ještě nějaké další prostředky, protože my nevíme, kolik toho už bylo prostavěno a kolik ne. Já děkuji, zeptám se Petra Přenosila, jestli dokáže odpovědět. Jo, tak
Já v tuto chvíli nemám žádné informace nebo indicie, že by bylo potřeba ze strany městské části doplňovat finanční prostředky do společnosti, jestli je to takto. Děkuji. Děkuji. Taky. Tak teď ještě vidím řádně přihlášenou paní Polákovou a přiznám se, omlouvám se předtím, teda poprosím technickou podporu, jsem zmaten, protože tam je zase jednička. Věřím tomu, že paní kolegyně to slovo má, tak já ne, že bych jí ho nedával, jenom říkám, jsem zmatený z toho číslování. Má být dvojka, ale tak já nevím, jak to mám dělat, nejsem schopen si už 45 lidí pamatovat, kdo byl kolikrát, omlouvám se. No dobře, tak to vyřešme. Prosím, paní kolegyně, máte slovo. Poláková, děkuji. Já si myslím, že bych měla mít teda druhý příspěvek, ale nejsem si jistá. Vzhledem k tomu, že nám tam vypadlo ten bod 5 z toho řádného zastupitelstva, tak já bych teda podala návrh usnesení. Zastupitelstvo městské části Praha 11, římská 1, souhlasí se změnou stanov společnosti AR Delta AS ve smyslu přechodu z monistického na dualistický systém, jak vyplývá z povinnosti novelizace zákona. Římská 2 ukládá starostovi Jiřímu Dohnalovi informovat akcionáře číslo 2, aby mohl zprocesovat příslušné kroky. Termín 15 byl ode dne přijetí tohoto usnesení. Děkuji. Já vám děkuji, paní kolegyně, poprosím písemně, jestli byste to dala a návrhové komisi. Děkuji vám. A další řádný, nebo doufejme poslední řádný příspěvek do diskuze má paní Zelenková, taky pokud si pamatuje druhý. Zelenková, buď druhý nebo třetí dokonce, nevím. Zelenková, hnutí pro Prahu 11. Já bych se vrátila ještě k té ekonomice. Mně ta odpověď, která byla daná panem Přenosem, absolutně nestačí, protože to je jenom tvrzení, který není doložený nějakým dokladem. Prostě my pořád nevíme o té ekonomice absolutně nic. To je pro nás, pro mě zastupitelku je tajný. Když se mi někdo zeptá z občanů, já mu nejsem schopná odpovědět. Nejsem. A mám o tom rozhodovat. A na druhou stranu, v současné době letí ceny stavebního materiálu a práce enormně nahoru. Všechno se zdražuje. To znamená v průběhu stavbu máme v jaký fázi rozestavěnou. Opět nevíme. Co tam je proinvestovaný, co konkrétně stojí, nevíme. Můžeme odhadnout a tvrzení, že nebude teďka, se zase ukáže, že za půl roku, ani ne, za 3 měsíce to platný nebude a zjistíme, že je tam potřeba nějaký finance dodat, protože se řeklo, nepředpokládalo se, že to bude v rámci teďka ceny, zvýšený ceny poptávky po materiálu stavebním, ceny, takže to bude navýšený. Jako my kupuje, já teda mám pocit z toho jednání tady, že je to zajíc v pytli, o kterém nikdo nic neví, co obnáší a co vlastně je, protože ty informace nejsou. Děkuji. Já děkuji za váš příspěvek, nezaznamenal jsem žádný dotaz, vy jste si rovnou odpovídala, takže vy jste byla poslední přihlášená, tím končím diskuzi a jestli dobře počítám, byly 4 žádosti o pauzu. Já bych navrhl, že dám 20 minut. Stejně máme 2 hodiny, souhlasím, tak dáme 20 minut pauzu, jo, od teď. Děkuji. Dobrý.